To Vacíno se to Marťo, šipku, tady je hloubka. Právě nás dohání. Tak už jste na cizí lodi, už to je dobrý. Podívej na ní. Teď jsem plavek ty odskočili. Tak si skoč. Je mokro, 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 mokro. Já se nedotýkej, vole. No a Majko mě zabije, vole. To jsem si dopučil na měsíc. Ale dělej, když to zvládlo. Já to držím. Tak Marťo, jedem. A skoč. Co tam děláš, ty vole? Protože Marťo má jednu výhodu, vole, to tam nepole, vole. Byl se vychcat. Marťo, je tady hloubka. Vyskočíš šipku, pojď. Ne, dobej mi tam, ty kurva. Jejich revír je pláč. Jejich tempo je vražděné. Chlapík Baywatch Night. Marťo, embrace. Marťo, šipku, pojď. Kašli na to. Ne, my jedem k tobě, neboj. Jako jsi to dělal do kašny. My plujem k tobě. My jedem k tobě, můžeš si projít lodě. My jedem k tobě, můžeš si projít lodě, no. Boty, baka. Martě, se tam víc na tom břehu, ne, ty chvíli. Baywatch, víš, Máš to dál? Nevidí, vole. Tady. Ale tak tam půjde, ne? Jo, už tam jdu. Ale ty ne. Prosím nás, Kubíku, to bych měl dělat. Hezky, je ve vodě. Košiláče. Je tam, ty vole, neuvěřitelný kraul. To bude bezpečný na sedání do lodi. Jo? Počkej. Já chci vidět, jak Martě zasede do lodi. No, teďka zrovna nepřijde. Neuvěřitelný. Je tam.